Týden hokeje pomáhá s náborem malých hokejistů i v Berouně. Na lednovou akci Pojď hrát hokej dorazila zhruba 25 nových zájemců o nejrychlejší kolektivní hru světa. Já bych vás tady přivítal na dní, který pořádá Český svaz ledního hokeje pro celý týden po České republice, kdy je záměrem tohoto projektu to, aby jsme získali nové mladé, výkonné a šikovné hokejisty do budoucnosti. S tréninkem malých hokejistů pomáhá v Berouně i bývalý hráč Sparty, mistr extraligy ze sezóny 2006-2007 Martin Podlešák. Toto ty akce jsou výborné a to je pro náš malý klub, kde opravdu to město je malý a nám to rozhodně pomáhá, protože z té první akce tady zůstalo dokonce myslím, že 14 nebo 15 dětí, což je úžasné číslo. Ukázka minihokeje, střelba na brankáře, spousta her. Tohle všechno si mohly užít děti, které přišly udělat své první hokejové kroky. Řekni nám, proč jsi přišel na hokej? Protože se mi líbí. Proč jste vybrali hokej? No proč? No tak máme dlouhou tradici, že jo, hokejovou a když je tady ta možnost, tak proč ne? Určitě týmová hra, kluka by to mělo zacelit. Jo, ta kampaň pomohla, protože to je prostředí, jak jsme se k tomu dostali, jak jsme se o tom dozvěděli. Já myslím, že mám prostě helmu a můžu dát gol. A s prvními krůčky na ledě pomáhali i odchovanci klubu, členové týmu starších žáků Berounských medvědů. Já bych jim poradil, aby se jim to hlavně líbilo a aby byli šťastní. No, ať z toho mají radost, ať hrajou pro zábavu. Chci být lepší než bráchové, protože oni jsou teď lepší než já chci být lepší než oni. Máme tady vlastně ty kategorie od té základny až po ten starší dorost, který je vlastně v lize. A ty lepší hráči, že jo, v tom mladším dorostě chodí od těch extraligy do Kladna, do Slávy, do Sparty. Všichni se samozřejmě snaží o to, aby malí špunti, kteří přišli, u hokeje zůstali. Aby se to podařilo, společným jmenovatelem pro trenéry a rodiče musí být hlavně trpělivost. No to je jasná věc, aby na ně hodný, pořád aby hodný a pořád s nima hrát, no. Hokej je náš srdeční sport a máme ho rádi, je to zajímavý, zábavný, dynamický, pro rodiče i děti, takže určitě se s hokejem nudit nebudem. Taky nám, jak se ti líbí hokej? Mně se líbí všechno. Další akce projektu Pojď hrát hokej znovu bavila. Úsměvy na tvářích všech zúčastněných byly jasným důkazem, že se bavili děti, rodiče i trenéři. Dítě musí ten sport, který budou dělat, nebo dělají, si k tomu najít tu lásku. Jo? Já si myslím, že hokej je dřina, hokej není nic jednoduchého, ale to, co těm dětem dá do života, tak je úžasná věc.